Ahoj, vítám vás u nového videa. Dneska to bude návodové video na to, jak šít zip do kalhot. Budeme si ukazovat, jak ušít tento typ vlastně zipového rozparku. Toto je klučičí varianta, zip s podkrytem, jo, takže jak to správně zapravit a věřím tomu, že to určitě zvládnete. Takže jdeme na to! Takže vy pokud máte přední díl kalhot, tak tam máte takový ten přídavek větší pro zip. Z rubní strany si ten přídavek podlepte vizelinem na šíři a z lícní strany si potom to začistěte na overlocku na obou stranách. Potom si dále připravíme podkryt zipu, což je vlastně obdélník materiálu, široký 8 cm a dlouhý o něco víc, než je ten rozparek, než je ta délka rozparku. Přeložíte na půl a zastřihnete dole do oblouku a začistíme na overlocku. Dále budeme potřebovat zip. Já jsem nesehnala takhle krátký zip, což asi doopravdy neseženete. Takže mám tady delší zip, což mi ničemu nevadí, protože já si ho zkrátím a budeme si ho všívat vlastně do těch kalhot zkrácených. Tak jako první věc budeme si šívat přední sedový šep, kde si položíme lícem k líci přední díly. Asi takto. Sešpendlíme si sedový šef a cca centimetr před koncem toho vlastně zaoblení začneme šít a šijeme pěkně do obloučku za 1 cm a očíme si ten sedový šef. Tento způsob, který si ukazujeme, je takový jednodušší, protože nám tady vlastně nepřebývá žádný další materiál. Další možnost je, že už je sešitá nohavice, je z toho taková roura. Ty roury se dávají do sebe a sešívá se sedový šef celý na jednou a pak se teprve vypracovává ten zip, ale u těch dětských věcí, které jsou doopravdy malé, bychom tam potom měli málo prostoru, takže budeme volit tuto variantu. Takže jdeme sešít. Takže já jsem si sešila sedové švy, poté si naznačím střed předního dílu na obou stranách a na té pravé straně se ještě od toho středu směrem ven naznačím půl centimetru. V tom půl centimetru si takhle ten materiál zažehlím a mám připraveno vlastně na vkládání toho zipu. Takže mám teda takhle zažehleno. Nyní si vezmu zip, který jsem si zkrátila. Pokud máte plastový zip, klidně to tady můžete udělat nějakou uzávěrku, přešít to. Váš šicí stroj to určitě zvládne. Zkrátila jsem si zip dle potřeby. Zip si budeme... Vlastně já budu mít centimetr šéf, takže dávám centimetr od kraje na ten přehnutý materiál. Špendlím si. Je tak milimetr dva od těch zoubků toho zipu. Takže tak to mám našpendleno. Nyní si vezmu ten náš připravený podkryt, který máme začištěný. A ten si pod to položím tak, aby hrana toho podkrytu byla zároveň vlastně s koncem toho, z té tkanice zipu. Vám to pomůže, že no, nemusíte měřit, krásně to takhle podle té tkanice si položíte. Zase tady, aby nahoře jste začínali, tady se tak kouknout, aby to bylo tak cca. Ke konci, když vám tady něco přelezme, jsme si to schválně dělali další, tak to ustřihneme, takže to ničemu nevadí. Srovnáme si to teda, já se to takhle otočím, srovnáme si to s tou tkanicí zipu a znova si to tady takhle přešpendlím, já si tohle vytáhnu. Taky. Mám takto našpendleno. Určitě začátečníkům doporučuju si to nastehovat. Takhle to potom vypadá z rubní strany, je tam vlastně ten podkryt. A nyní budu šít takhle cca 2 mm od kraje a takto si to prošiju. Šijte až tady vlastně pod ten začátek toho
toho šití, kam až to půjde, kousek pod to. Jo, takže jdeme si to odšít. Pro našívání ideální zipová patka. Takhle, když si to rozepnete, tak tady vlastně vidíte hezky ten podkryt. Takže takhle zapneme. Nyní se to na sebe položíme tak, aby středy ležely na sobě a zašpeníme si to tady. Takže pěkně na sebe, střed na střed. Špendlíme. Tady taky střed na střed. Střed na střed, pěkně si to sešpendlíme. Tak, já se omlouvám, asi slyšíte moji dceru, ale ona k nezastaví. Tak, takže to máme našpendlené. A teďka my budeme, když si to otočíte z rubu, tak je potřeba tuto tkanici našít vlastně na tu druhou část. Tím, že jsme si to hezky na sebe našpendlili, tak přesně víme, kam to bude sahat. A tady si můžeme našpendlit tkanici. A teďka tady v kraji tu tkanici našijeme. My jsme si tady přišili i druhou tkanici zipu, můžeme si to otočit a teďka vlastně z líců už to vypadá takto, máme to přichycené i na té druhé straně, tady to máme přišité a nyní si to už budeme jenom prošívat, tím se vlastně celý zase to celé upevníme. Takže já si tady zase si špendlím ty středy na sebe tak opatrně a budeme si naznačovat vlastně, jak má to prošití vypadat. Takže my nesmíme šít moc blízko, aby jsme nezachytli tenhle ten podkryt. Je potřeba šít vlastně minimálně až tady zatím. Takže je dobré si to přeměřit, jak daleko to cca a většinou to kolem těch 3,5-4 cm. Tady nějakých 3-3,5. Takže si naznačíme, budeme prošívat teda za nějaké ty 3,5. By i 3. Takže já si naznačím 3. A tady dole vlastně od toho konce toho rozparku si naznačíme takový hezký jemný oblouček, dle kterého budeme šít. A máme to takhle připravené. Tady si ještě jenom musíme dát pozor, máme hodně velký kapsujíváček, který nám do toho až zasahuje. Strčte ho pod to, jo, a on se tam přišije, to vůbec ničemu nevadí. Takže takhle hezky to máme vyrovnané a budeme si prošívat. Rozparek jsme si prošili a vlastně tím je vlastně celý zip hotový, takže tak to potom to vypadá. To je velice krátký, ale je to na tom dobře vidět. Zhruba se to tady vlastně připevní. Tady potom takhle. Je to zapínací. Takže takto se vypracovává zip, takto můžete vypracovat zip na jakýchkoliv kalhotech, na dámských, na pánských, na dětských. Je to takový ten nejzákladnější způsob, který existuje. Určitě existují i jiné způsoby, ale mě se osvědčil tento a myslím si, že je celkem takový snadný. A výsledek je pěkný. Tak jo, tak já vám moc poděkuji za pozornost, že jste si dívali na moje návodové video a budu se těšit někdy příště. Mějte se hezky, ahoj!